uskoč! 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 Dej si pozor na šílenou rybu! Přeskakuj z kamene na kámen a snaž se jí uhnout! Ale nesmíš minout, jinak přijdeš o svůj kámen! Oh, šílená ryba! Dávej pozor, pohybuje se ve všech směrech a teď se zase vrací! Dělej uhni, uskoč, skákej! Zůstalo ti nejvíc kamenů, jsi vítěz! Uskoč! Uskoč!